To prostě chceš změnit svět. Chceš to dokázat. Zanechat stopu. Zajistit si nesmrtelnost. A protože děti jako záruka splněného úkolu na tomhle světě ještě nebyly zařazeny na to-do list, tak si tu svoji užitečnost dokazuješ jinak. Chceš být perfektní. Nejlepší. Piješ 10 kafí denně, abys udržela výkonnost na nejvyšším stupni. Spíš 5 hodin denně. Navíc není čas. Skvěle vypadáš, teda se o to aspoň snažíš, i když to furt není ono. Networkuješ se, chodíš na meetupy, na pop-up store openings, na vernisáže premiéry, na fancy parties, na pracovní workshops. Jsi milá, zajímavá, vtipná. Máš na všechno připravenou odpověď. Naučila ses mít názor. Zastaneš práci za 5 lidí, protože v noci stejně nespíš, jak se ti klepou ruce a buší ti srdce. Takže ve 3 ráno otvíráš počítač a odpovídáš na pracovní e-maily. Na všechno řekneš ano. Nikoho neodmítneš a z ničeho se neuleješ. Děláš záměrně přes časy, protože ono tě doma stejně nic nečeká. Takže ráno ještě před prací doběhneš na první ranní lekci Bikram jógy. Abys chtěla vypotila ten poslední gram tuku, co ti tam ještě zbyl. Kopneš do sebe double espresso a půl hodiny předem seš v práci a už v polovině nočních e-mailů. To je ta ambice. To poslání. To naplnění. A čím víc jsi unavená, tím víc jsi přece byla užitečná. Jak být vidět mezi 5 miliony lidí, kteří každý ráno přijedou na Manhattan, aby něco dokázali? Aby si urvali kus toho svého práva na úspěch. Ve městě, kde bude vždycky někdo lepší než ty. A taky šílenější než ty. Protože tohle je město magorů, bláznů, pomatenců, střeštěnců a řekne ti to úplně každý. Tohle je největší mental hospital na světě. A ono se to valí, ono to proudí, nikdy nestihne, nikdy nezastaví. Miliony stejných ztracenců jako ty, miliony osamělých duší, který nafukujou svoji identitu jako bublinu, jako strategii přežití, jako potvrzení existence. Always alone, but never alone, really. A ty utíkáš a snažíš se to doběhnout a pak už běžíš s nima. Ale vždycky je někdo rychlejší, někdo lepší. A ty jedeš úplně na doraz a pořád a každý den a non-stop. Nikdy nekončící troubení taxíků, pronikavle protáhlých sirén policejních aut, ostře altových hasičských vozů a zoufale pisklavých sanitek. Nikdy nekončící řvaní zbíječky, která rozráží asfalt, startující motory autobusů, troubení kamionů, který se rvou úzkými stříc, řvaní a ječení, ten věčný šum lidského masa, který nikdy nezmlkne. Pořád se mluví všude, pořád se staví všude. Všechno teče, dere, proudí se, přískokama dostává vpřed a bzučí a vibruje tak, že se třesou kosti, zuby, že třeští hlava, že se člověk stahuje do své ulity, do svého světa, do své skříňky a stává se krysou, která jediná má právo být všude, protože tohle město jí patří. Je třeba být taky krysa. Rychlá, chytrá, co si troufne na větší, co se objeví a zmizí ani nevíš jak. Na černé tabulce nad tvým oblíbeným wine storem, kde vysedávají ilegální přistěhovalci, především Palestinci a Uzbekové na těch plastových židličkách a metrovým umělohmotným trávničku je napsáno If I open my eyes in the morning and I see I'm still in New York, I know I made it. A ono už se to brzo stane. Už zítra, už pozítří, za týden, za rok, za 10 let, už konečně budeš moct říct I made it a I am the best. Ačkoliv vlastně vůbec nevíš, co to znamená. Už konečně to dokážeš. A budeš mít vztah a skvělý děti a skvělou práci a velký barák na Long Island a naučíš se konečně nosit boty na jehlových podpatkách a konečně si budeš každý ráno dělat vlasy, abys vypadala jako z té reklamy. S tou červenou Chanel rtěnkou. A budeš se široce usmívat, ačkoliv vůbec širokou pusu nemáš. A konečně o tobě budou psát New York Times a řeknou, že nejseš vainly šik, ale že seš doopravdy šik. A budeš zvaná na různé konference a
budeš ta moudrá, úspěšná a taky budeš sexy a budeš mít skvělý sex se svým mužem a budeš hrozně experimentovat a konečně si koupíš erotický spodní prádlo a konečně vyhodíš to hnusný bavlněný, co ti kupuje matka. A tohle všechno se už doopravdy stane. Zdál se ti sen o švestkových knedlíkách. Tvůj otec je z dálky házel do hrnce, ve kterém vřela voda, jako by to byly pingpongové míčky, s kterými jsi hrála jako malá u babičky na sále, kde jsi vždycky jako první vypadla v pingpongovém kolotoči. Měla jsi strach, že se nestrefí a taky, že ho ta vroucí voda opaří. Pak vyšel ven na zahradu, kde máte švestkovej sad. Ten sad hořel. Dívala ses na ty stromy v plamenech a věděla jsi, že tyhle švestkový knedlíky jsou ty poslední, který jíš. Už nikdy žádný nebudou. Tohle je naposled. Všechno je rychlejší. Už si ani nepamatuješ, když jsem posled skypovala domů. I vztahy jsou tady rychlejší, takový instantní, fast food love. Do hodiny můžeš mít sex s neznámým člověkem. Prostě jenom swipe right, like. Swipe left, delete. Modrá hvězdička, super like. Super likey dostáváte jenom na Tinderu. Ale pozor, ať nelajkujete někoho, kdo je třeba z 10 mil daleko, to za váma pak nepřijde. Prostě si nastavíte radar do maximálně 2 mil, aby mohl chytit žluťáka a být u vás do pár minut, zčeknete jeho fotky a pokud má aspoň jednu se zvířátkem nebo dítětem, tak je safe. Nikdo nečeká, že si budete psát i potom. Jak praktický, že? Každopádně už ti moc času nezbývá. Stárneš. Na každém přechodu ti ten zbývající čas po sekundách odpočítávají. A newyorská sekunda je mnohem kratší než normální sekunda. Trvá přesně 3/4 skutečný sekundy. Si to někdy na přechodu v New Yorku změřte, já to udělala. No proto je všechno tady rychlejší. Čekat 2 minuty ve frontě na kafe je prostě fucking slow. No. Takže ho zaplatíš předem online a vidíš, že tvoje karamelovo-dýňový latéčko bude přesně za 3,5 minuty ready. Takže vběhneš do kavárny, kde na pultu stojí super cup s tvým jménem, hrábneš po něm a vyběhneš ven. A vidíš, že ti zbývá jenom posledních 10 newyorských sekund. 9. Kolik ještě nepřečtených e-mailů tě čeká ve schránce? 8. Kolik hodin do poslední grantové uzávěrky? 7. Co budeš dělat dneska večer? 6. Zkusíš někomu zavolat? 5. Ale komu? Stejně nikdo nemá čas. 4. Tak radši zůstaneš v práci díl a doděláš ten text. 3. A koupíš si víno domů. 2. Co kdybys měla dítě? 1. Shit, zapomněla jsi prádlo u portorikánek v Londry. A pak jdeš z práce domů a vezmeš to pěšky přes Central Park, i když ti všichni říkají, že tudy v noci chodit nemáš. Ale to je úplný nesmysl. Tohle je nejbezpečnější město vůbec. A navíc, stejně se nedíváš kolem, protože už dávno visíš na Facebooku a kontroluješ, kolik lajků si dostala za odpolední post. A tamhle pod tou lampou to selfie bude vypadat fakt božsky. Ještě, že existují filtry, které vyhladí tvoje začínající vrásky. Kontrast zakryje kruhy pod očima. Případně si můžeš udělat mysteriózní sexy look černobílý. Prostě žiješ perfektní život. Máš cool online look a super cool attitude. Jseš kurátorem vlastního života. A vůbec nejsi sama. Protože dostáváš komenty typu hey, beautiful. Krásná. You're sexy. Miss you. Ačkoliv si dotyčnýho v životě neviděla. A tak třídíš svoje známí na kamarády, protože dali like, a na fuckery, protože nedali. A sjíždíš selfiečka z jejich osamělých obývacích pokojů. A posíláš smajlíkový srdíčka a máš pocit, že ten život strašně šeruješ, protože máš 800 přátel na Facebooku stejně šťastných a úspěšných, jako seš ty. A pak se rozpláčeš u videa s dovádějícíma lachtanama. A pak přijdeš do toho svýho pokojíčku
na 57. a 10., která do 90. bývala dodgy oblast pouličních gangů, mafiánských rodin a sociálních případů. Však v jednom takovým sociálním bydlení šeruješ byt, protože nikdo na to na Manhattanu nemá bydlet sám. A konečně si otevřeš tu láhev vína a přes aplikaci objednáš u Mexikánců za rohem guacamole a chips. A oni ti to donesou až do pokoje. A cpeš se chipsama a díváš se ven skrze ta zaprášená okna na ten svítící Manhattan, který pořád ještě bliká a troubí. Na ty prázdný lahve o tequila a piva v tvým pokoji. Nedopitá řídká kafe v klímku. Ten červený klobouk, kterým jednou byla za dámu. Kupy špinavých hadrů na podlaze, pár nikdy nedočtených knih a už nic. Jen bílý, prachový vločky točící se pořád dokola, stejně jako ty. A víš, že není nikdo, komu by si uprostřed noci mohla zavolat a kecat o blbostech. Ještě, že existuje Netflix a nová série Narcos. Jinak tu tepající hlavu prostě nikdy nezastavíš. A pak se podíváš do zrcadla a slyšíš se říkat, kdo seš? Co čumíš? A pak ti ta holka v tom zrcadle začne dávat otázky a ty říkáš, ti říkám, buď sticha, nebo ti rozbiju držku, buď sticha. Ale ona ne, ona je snad nebezhraniční, takže to do tebe solí a říká, kde pak je ten tvůj slavný smysl? Kvůli čemu tohle všechno děláš? Kvůli komu? A pro koho? Jo, ty zachraňuješ svět, aha. Kvůli komu chceš být dokonalá? S kým soutěžíš? A nad kým chceš zvítězit? Nade mnou? Tohle je na věčnost zastavená vteřina. Ty věty visí ve vzduchu, jak svítící billboardy na Times Square. Jsou big, bold a sharp. Je to moment, kdy slyšíš proudit krev uvnitř vlastního těla. Kdy cítíš tepot vlastního srdce a přísahala bys, že ty srdce v tom tvým vlastním těle cítíš dvě. Najednou nic tvýho života nedává smysl. A ty si vzpomeneš na Palestince v LP Storeu, který ti říkal, jo, vy v Evropě, vy ještě pořád víte, jak žít. A tobě najednou dojde, že chceš jet na stopa. A ochutnávat skvělou italskou pastu v té malé vesničce a bavit se s místníma o životě, o dětech, nebo možná jenom o počasí. A taky, že chceš jet na vodu a hrozně zmoknout. A dávat si ve srubu horkej grog a sušit nad ohněm mokrý prádlo a utopený telefon. A taky, že chceš jít s mámou na houby a zeptat se jí, proč ve svých 60 letech opustila tátu, ale stejně za ním furt pořád potají chodí. A vzít se jakdo na pivo a zeptat se jí, jestli vůbec má kluka. A strčit ruce do hlíny a něco zasadit. A udělat táborák. A přemluvit kluky, ať tě vezmou na túru. I když seš holka a nejseš vegan. A jít na strašně špatný amatérský divadlo do studentského klubu a být nadšená tou jejich energií, která si myslí, že změní svět. Stejně jako jsi to dřív myslela ty. A pomoct tátovi s těma švestkovýma knedlíkama, dokud ho ještě máš. A tak chodím a povídám si s lidma. A dozvídám se o jejich problémech a radostech, o čem sní a čeho se bojí, jak si černošky dělají vlasy a nosí paruky a proč nosí v afru zapíchnutý ten hřeben. A taky, jak se žije těm, kteří nemají status, credibility ani pedigree a těm, co je společnost odmítá, protože jsou jiní. Mají jinou barvu pleti, jinou kulturu, s genderem to taky nemají úplně vyřešený, anebo jsou starý a tím pádem neatraktivní, anebo mají nějakou nemoc a kdo by se s nima taky chtěl hangoutovat. Tak tyhle všechny jsou pro tebe skutečný Miss Ameriky. Ty, co nejsou nahoře ani uprostřed, ale ty, co jsou dole, anebo někde za rohem, kde nejsou vidět, anebo jsou vlastně tady, ale pro nás jsou neviditelní, ale ještě pořád to nevzdali.
A v jeden moment, možná je to někde úplně jinde, než bys čekala, třeba stojíš v frontu na autobus nebo se sprchuješ, ti to dojde. Že happiness není mimo tebe, v nějakým vzdáleným cíli, který se snažíš dosáhnout. Nebo v tom, že budeš materiálně zabezpečená a až díky tomu si budeš moc dopřát onen luxus štěstí. Ale v tom, zda žiješ tady a teď. Plně přítomně. Bez uzavírání se do vnitřního světa snů, nesplnitelných to-do listů, který teprve tě mají dovést ke vzdálenému štěstí. Ono ostatně nejde o to snažit se být šťastný, ale vědět, že to, co dělám, dává smysl. A za smysl je třeba bojovat. A štěstí je třeba naslouchat, protože ono už dávno je uvnitř tebe. Už od malička, už od narození. Jenom jsme ho za tu dobu zakryli do vrstev návyků, pravidel, znalostí a sociálních dovedností, který ten vzrušující pocit nadšení z neznámého neprodyšně uzavřeli. A tak se učím znovu žasnout. Znovu bejt tady a teď. A všechno dělat na 100%. Na 100% se dívat a na 100% poslouchat. Cítit vůně a ochutnávat jídlo a na 100% prostě jenom ležet v houpací síti a vědět, že s ním. A na 100% se bavit s druhýma a skutečně jim naslouchat. A na 100% dělat kraviny a být lehkomyslná, bez vedlejší agendy, užitečnosti, prospěšnosti, dokazování, obhajování a naplňování. A dovolit si nic nedělat. A dovolit si nebejt perfektní. Protože to je ten největší luxus, jakýho je člověk schopný. Nemít perfektně uklizený byt. Nebejt perfektní partnerka, skvělá matka, báječná přítelkyně. Dokonce ani nebejt nejlepší v tom, co dělám. A připustit si, že nezměním svět. A nezměním společnost. Ani své přátele, ani své partnery, jenom sebe. A je skvělý vědět, že nejsem dokonalá. Protože dokonalost neexistuje. Je nejvyšší čas dokázat znovu žasnout. Dovolit si nevědět a nově poznávat. Dovolit si dětský údiv nad fantasticky upečeným králíkem. Dovolit si stoupnout před ostatní a říct jim svůj příběh. Jo, to bych teď chtěla dokázat.